Dobrý den. Dobrý den, sousedi. Dobrý den, my jsme herci. Dobrý den, diváci. Občané, dobrý den. Já jsem Petr Vančura a jsem členem souboru Národního divadla. Dobrý den, já jsem Honza Cina. Já jsem OSVČ, jsem herec na volné noze a hraju asi ve 4 nebo 5 divadlech. A oba dva jsme v krizové situaci a nemáme kde a nemáme ani pro koho hrát. Takže jsme se rozhodli, že zahrajeme vám, ať chcete nebo ne, a vezmeme to pěkně. Vezmeme to pěkně po pořadě. Budeme hrát všechno, co umíme. Ano, začneme těmi velkými scénami a budeme se dostávat k těm menším a alternativnějším scénám, které ale tu podporu potřebují úplně nejvíc. A bude to jako tak vážně. Ano. To je jako bez legrace, to je totiž fakt jako vlastně drama. A těm scénám hrozí totiž to, že opravdu můžou zaniknout. Tak. Vítáme tamhle divačku naproti. Dobrý den. A vezmeme to jako takový rychlo divadelní maraton. A když budeme mít okno, tak nás omluvte. Je to tím, že jsme v okně. Ano. A jako první stát jsem já. Ne, já. Ne, stát jsem já se jmenuje to představení. Jo, ale já začínám. Stát jsem já ve Stavovském divadle. Ale začínám já. Aha. Já chci začít muzikálem, písničkou na začátek. Je to z představení Malý princ v divadle Studio 2. Mám tady i playback k tomu. Tak, snad mě uslyšíte. Kdo jen ví, odkud jsme a kde je naše doma? V náruči bezpečí se naše duše schová. I když je to místo malé, srdce mé tam patří stále. Pár mávnutí křídel vážek z počátku až na začátek. Kdo jen ví, odkud jsme a kde je naše doma? V náruči bezpečí se naše duše schová. I když je to místo malé, srdce mé tam patří stále. Pár mánutí křídel vážek z počátku až na začátek. Všechny barvy v jednu se tam spojí, pak už strach se jenom strachu bojí. Ještě dřív, než na cestu se dám, šťastné cesty s trochou štěstí dál tu doufám. Neleká mi žádná tma stíní, jedině snad té své malé růži dlužím. Vím, co zbývá tlaň, co skrývá záleží. Nádherný, Honzo. Tak jdeme dál. Národní divadlo. Věrnou v té roušce to nejde zpívat. To je nekonečný. To nejde zpívat. Národní divadlo, stát jsem já. Monolog královny. Sešli jsme se tu, abychom se cítili svobodní. Ale když jste mysleli na svobodu, určitě jste museli myslet na svoji svobodu. Je mimořádně důležité uvědomit si, jestli, když jste mysleli na svobodu, byla to vaše svoboda nebo svoboda těch druhých. Měl jsem vizi. Můj lid se povznese a bude recyklován. Do masa, do jitrnic a do polštářů. A vaše děti budou spolu kopulovat a budou se uctívat. Bratři se sestrami a sestry s bratry. Jeď, Honzo. No, tohle myslím, že stačí. Nevím, jestli to každý potřebuje slyšet, taková slova. Já mám ukázku z představení Podivný případ se psem z divadla Kalich. Ano, Kalich. Kalich! Uhu! Myslím si, že psa zabije ten, kdo za A psi nenávidí, nebo za B je šílenec, nebo za C nemá rád paní Šírsovou. Neznám nikoho, kdo by Wellingtona nenáviděl. Takže pokud to bylo za A, myslím si, že Wellingtona zabil pán Šírs. Takhle to je. A já mám z Kalichu Mauglí, divadelní představení Mauglí, Šakal. Píseň. Dal bych si kosti jenom kousíček, po panstvu zbyl jistě malý rautíček, laňka nebo snad divoký králíček.
mám super zvěsti za ten kousek žvance. Pikantní drby, nezbyl kousek kance. Ne. Nedělní džungle, šokující zprávy. Vše z první ruky, dal bych si kousek krávy. Dobře, to stačilo. Představení z A Studia Rubín. To je malé divadlo, které potřebuje vaši podporu. Sklepní divadlo, to divadlo oslavilo 50 let nedávno. Ta historie tam je, ale teď prostě to hrozí, že třeba zanikne. Říkej texty, herce. Říkám text. Představení Moje malá úchylka, napsal to Dianíška. A já říkám... Ahoj. Ahoj. Já říkám... Zabývám se magií. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer všem milovníkům kouzel a tajemna. Pro první trik budu potřebovat dobrovolníka z publika. Drž tu Jo! Mám Tourettův syndrom. V minulosti se myslelo, že jsme posedlí ďáblem, ale dnes už víme, že je to jenom neurologická porucha. No schválně si to zkuste a vyprovokujte mě, prosím. No tak do toho. Prosím. Drž tu To bylo z úchylky z Rubínu. To je představení. Tak. Dále. Divadlo komedie. Konzervativec. Nad radostné mládí vznese vlajko vznes. To složil Ivan Acher. Děti kamarádi, pojďme v kolo dnes. Divadlo Jatka 78, Putinovi agenti. Ano. Nyní si pojďme představit tento prostor jako jistou formu sociálního trenažéru. Co to takový sociální trenažér je, to za malou chvíli uvidíte. Mě si můžete představit jako svého průvodce. A proto budu potřebovat vaši pozornost. Tak. Děkujeme. Asi nechcete, aby takhle divadlo vypadalo i po skončení krize. Já doufám, že tak vypadat nebude, protože to byla bída. Já taky doufám, že ne. A pomoct může opravdu každý. Tak myslete na umění, myslete na kulturu a buďte zdraví.